Všichni vás zdravím a vítám vás na našem kanále. Dneska se podíváme na takovou malou čistící sadu od společnosti Real Avid. Nicméně je to malý, ale věřte mi, že ve výsledku to má opravdu velký potenciál. No, jdeme se na to podívat. Sada, která se jmenuje Gunboss Cable Kit, nám nabídne čištění hnedka pro několik ráží. Už jsem tady měl jedno video na takový ten Bore Boss, takový ten Bore Snake, který se vlastně protahoval pomocí ocelového lanka a takového madla. Tohle to funguje velice podobně. Začněme tady tím, co tady vidíme před sebou. Máme tady takovouhle pěknou krabičku, takovýhle pěkný pouzdro, který je vysoký zhruba 8 cm, dlouhý nějakých 15 cm a hluboký, dejme tomu 4 cm. V okamžiku, když si to rozepneme, se dostaneme už dovnitř do toho vnitřního systému, kde vlastně na nás čekají všechny ty věci, které nás kolem toho čištění budou zajímat. Ve spodní části máme tyhle pěkný měděný kartáčky, pod tím máme umístěný 50 z těch ubrousků, vlastně těch vytěráků, samozřejmě nějaký paperwork, nějaký návod, který bychom k tomu potřebovali. Takže to je super, že to tady máme. No a v horní části máme potom vytěráky vlastně na brokovnice, 12 gauge a 20 gauge. A hned konc zatím bychom našli už samotný ty ocelový lanka i s tím madlem. K tomu se za chvíličku dostanu. Nejdřív bych chtěl probrat jednotlivě všechny ty části, aby jsme věděli, s čím tady vlastně máme tu čest. Líbí se mi, že tady je samozřejmě několik různých ráží. Máme tady od 12 brokovnice po 20, máme tady 45 standardní, 357, tedy 9, 30, máme tady 223, máme tady 22 a nahoře ten malej cvrček, tak to je 17, což je super, jelikož na tu 17 bych moc popravdě ani nečekal, že tady najdu kartáček a je paráda, že ho tady máme, protože samozřejmě ta ráže se čím dál tím víc rozvíjí a je čím dál tím víc oblíbená. Tahle část s těma kartáčkama jde vyndat. V zadní části si můžete vlastně jenom odsvaknout takovýhle patentek, potom to celý vytáhnete ven, abyste měli to pole působnosti, respektive tu manipulaci s tím vším, abyste měli trošičku volnější. No a můžeme se podívat, jakým způsobem může například probíhat to čištění jako takový. V horní části máme tyhle očka na protahování právě těch ubrousků, nastříkáte na ně tu čistící směs, protáhnete tím hlaveň, necháte to chvilku působit, aby všechny ty nečistoty povolily. No a následně vytáhnete tuhle část, což je vlastně to madlo spolu s těma ocelovými lankama. Co se týče těch ocelových lanek, tak to nejdelší, máme tady vlastně dvě, jedno krátký, tedy na krátký hlavně a jedno dlouhý na dlouhý hlavně. Co se týče toho dlouhého, máme tady délku zhruba 32 palců, je to něco lehce pod 80 cm, to krátký potom má za mě, dejme tomu, nějakých 20 cm, což na ty krátký hlavně úplně bohatě stačí. V tomto případě tedy jenom vlastně vezmete potřebný kartáček, našroubujete to na správnou stranu toho ocelového lanka, tu část protáhnete hlavní, na konci to umístíte do toho madla na protahování. Vezmete, líbí se mi tohle téčko, že to zkrátka vezmete do ruky a protáhnete to. Samozřejmě můžete opakovat kolikrát chcete a je už jedno, jestli budete přitom vyšroubovat tu spodní část nebo tu vrchní část. Jak jsem říkal, pro případ potom toho ukončení, vlastně toho čištění, tady máme například i pro brokovnici tyhle vytěráky, což je super. No a máme tady pochopitelně, jak jsem říkal už předtím, 50 hadříků vlastně na umístění té směsi nebo potom to finální, totální vytření té hlavně do sucha, aby nám tam nic nezbylo. Co se mi líbí a co tady hodnotím kladně? Líbí se mi, že ty kartáčky sami za sebe jsou umístěný v takovém pěkným pryžovém pouzdru, který se neušpiní, úplně jednoduše ho můžete omejt, takže i když to bude nějakým způsobem zasviněný, tak vám to vůbec nebude vadit. A líbí se mi ta komplexní kompaktnost. Jenom to zavřete, můžete si to dát třeba někde do brašny, do trezoru, kamkoliv, přenést to, někomu to klidně půjčit, což bych asi nedělal, protože lidi věci nevracejí. Nicméně líbí se mi, jak to tady společnost Real Avid udělala. Pokud by vás zaujalo ten produkt, podívejte se dolů do popisku videa, nechal jsem vám tam na něj odkaz. No a já se na vás budu těšit někdy příště. Takže se mějte krásně, to se na Top Army Shopu, no a ahoj.